Takže dobrý den, dámy a pánové, já vás zdravím u dalšího videa. Dneska to je po 4 měsících, takže kámo, musím se zatleskat, že jsem tady točil první video. Chci vám oznámit, že se vracím na můj YouTube kanál, který tohle je hlavní kanál. Mám druhý jako streamovací, takže tam můžete taky nahodit odběr, protože tam často streamuju. Streamoval jsem tam celý podzim, celou zimu a teďka se snažím streamovat i jaro, ale už mi to nějak tak nebaví a chci se věnovat spíš teďka tady tomu kanálu a hlavně BMXu. Takže tady vyjde i někdy video možná z BMXa, i deko, udím. A co tady se bude teďka dít na mém kanále? Bude se tady dít to, že tady uvidíte nové hry, takže gameplay uvidíte, jo, uvidíte tady nový hosty, uvidíte tady kámo montáže, uvidíte tady kámo spousta věcí, takže rozhodně dej odběr, like, sdílejte na ten kanál, sdílejte tohle video, protože tohle bude teprve epický souboj tohle kanálu, vyrosteme kámo, bude to bomba, protože to, co jsme si přichystali přes podzim a zimu s klukama, tak se z toho hledat tak pokadíte. Každý video, teďka to bude ze začátku možná nic moc, protože se teprve musím rozehrát, teda rozehrát na ty videa, a takže to bude takový nic moc ze začátku, ale potom, až to rozjedeme, tak to bude bombový. Dejte tady like, jo? Dejte tady hlavně ten like, dejte odběr, sdílejte to, už to tady říkám asi po druhý, po třetí i tak. Jsem trošku nahypený, ale to mě vůbec nezajímá. A běhám tady jaký křeček, ale to je jedno. Takže já se budu těšit u dalšího videa. Dejte tady 50 lajků a vyjde první video. Takže oficiálně se vrátím na můj YouTube kanál s jménem Steric. A jo. Takže já se budu těšit, že to tady společně rozjedeme a budu se těšit taky na vaše komentáře. Takže kdybyste měli nějaký nápad, můžete to napsat do komentáře a já už se s váma loučím a mějte se fanfárově. Ahoj.